Přirozená strava v kontextu moderní doby. Jaké jsou možné rizika přirozených potravin? O tom je další díl Trime podcastu dneska s Jakubem Přibylem. Ahoj Jakube, vítej. Čau Michale, zdravíme diváky. Jakube, pojďme na úvod rozebrat, proč jsme se rozhodli tento díl na toto téma natočit. Mm-hmm. Já si jenom pamatuju, že pracovní název byl jak se nezabíjet přirozenou a rozmanitou stravou. A vlastně je to něco, co ve své praxi vídám dnes a denně, potvrzují mi to i kolegové, že vlastně když ten člověk se rozhodne jako žít zdravý životní styl, začne se o tu stravu zajímat, tak začne se orientovat na přirozené potraviny a tak dále, tak vlastně to pořád ještě v kontextu k dnešní době neznamená jako vítězství a je tam spousta nástrah, který si mnohdy vlastně ten spotřebitel neuvědomuje. A o tom se asi budeme bavit, co to konkrétně znamená pro každou tu jednotlivou komoditu, živočišná rostlinná výroba a jednotlivý potraviny. No tak dost paradoxně ty lidi, kteří se o tu stravu víc zajímají, začínají to víc řešit, tak najednou pak sklouznou do nějakého extrému. Mm-hmm. A vlastně i ty přirozené potraviny mají teda ty svoje nástrahy. Jo, přesně tak, je to přesně to klíčové slovo, ten extrém. Jo? Na jedné straně máš lidi, kteří to absolutně ignorují, ale k těm my nemluvíme, když jako někdo kouří, je na drogách, tak ho tenhle podcast nezajímá asi. Ale pak je tam ten druhý extrém, že ty lidi to opravdu vezmou jako až moc dogmaticky, chytnou se třeba nějakého módního trendu, zvolí nějakou výživový směr, veganství, rostrava a podobně. A tam je tomu potřeba porozumět opravdu hodně do hloubky, aby si se jako neubližoval. Jo, protože pokud děláš od každého trošku a je tam ještě pořád nějaký instinkt a nějaké racionální základy, tak to stačí a ta chybovost se vlastně jako rozmělní. Ale v momentě, kdy jdeš do toho extrému, tak to můžeme považovat a velice často to vidím jako opravdu takový výživový exces, kdy ty lidi si ubližují tím, že třeba nadměrně konzumují hluštěniny nebo se zabíjí vlastně antinutričníma látkama a tak dále. Já jsem vlastně potkal člověka, který to začal strašně řešit a ořechy a ještě nevím co dalšího, vlastně na konci pak říkal, hele, kdybych jako byl na fast foodech jako předtím, tak z toho vyjdu líp, což mi teda přijde strašně smutný. No to je právě to, co potom my v těch poradnách vídáme, že opravdu ten člověk se třeba za 2 roky úplně jako zlikviduje takzvaně zdravou výživou. Jo, že prostě řekne si, hele, ořechy zdraví, ale nedojde mu, že tam jsou prostě nějaký rizika. No. Ať jsme dneska konkrétní a zkusíme, určitě nebudem dávat žádný konkrétní návody, na to nemáme časový prostor, ale určitě obecně se dají rozpitvat ty jednotlivý potraviny nebo ty segmenty a říct aspoň něco jako na inspiraci, ať lidi ví, nad čím se když tak zamýšlet nebo pohyboval se v nějakých těch zdravých mantinelech. Pojďme začít teda luštěninama. Když jsou ty rizika, jsou tam nějaký limity? Jsou, obecně ty luštěniny jsou jako velice, ta spotřeba je velice nízká, takže v podstatě bychom se o tom nemuseli vůbec bavit u té běžné populace, protože to máš na talíři 1-2x do měsíce, z mý zkušenosti. Tam skoro. Naopak. Tak, tam bych naopak jako apeloval na to, aby se ta konzumace zvýšila. Problém je v tom, že jsou tady i výživové směry, kde ty luštěniny jsou vlastně nadužívané a tam už pak ty rizika jsou. A zase spíš to pramení z nějaký chronický expozice. Nejde o to, že si prostě jednorázově v tom týdnu dáš trošku víc luštěnin, tam se nic nestane, ale v momentě, kdy ty prostě z toho jídelníčku selektivně něco vyřadíš, živočišnou bílkovinu, maso, ryby, vejce, tak to musíš potom alternovat s té rostlinné říše a ty luštěniny jsou tam prostě jeden z těch zásadních zdrojů. A tam už musíš velice dobře rozumět tomu, co s tím děláš. Samozřejmě platí to pro tebe, když si řekneš, dobře, já chci jíst zdravě, budu třeba pracovat na úpravě cholesterolu, nevím, snížím konzumaci masa, to je všechno chválihodný a řekneš si, tak já si dám prostě třeba luštěniny 3x týdně, 4x, něco takového. A tam já už bych prostě řekl, že to riziko je, protože vlastně ty luštěniny na rozdíl od ostatních vlastně rostlinných potravin nebo potravin rostlinného původu, jako cereály, já nevím, ořechy, tak všude jsou nějaký antinutriční faktory. Neboli faktory, které vlastně zhoršují ten nutriční potenciál nebo výživovou hodnotu těch potravin. Ale v těch luštěnin jich je jako zdaleka asi nejvíc. Jo? Co se ale v tom organismu děje, když jich budu mít hodně? Tak my se pak můžeme bavit o tom, co to znamená u brambor, u vajíček, já nevím, u ořechů. Všude je prostě vždycky nějaká látka, která
tam má prostě svůj jako význam pro tu rostlinu, třeba ochrany proti já nevím, parazitům, predátorům a podobně, tak aby jsme, není to tady prostě pro naši zábavu ty semena, že jo. Je to nějaký prostě zárodek života, takže se to musí nějak bránit, když to nemá nohy a zuby, nemůže to utíct, tak logicky ty nejcennější vlastně části, tak ty budou nejvíc koncentrovaný na tady ty antinutriční faktory. Typicky luštěnina, semínko, prostě máme všechno, tam je celý potenciál té rostliny. List asi tak nadspanej nebude třeba, jo? Je to jenom taková jako úvaha. Každopádně ty luštěniny, a patří tam třeba i soja, jak jsou opravdu kontroverzní, a máš potom lidi, kteří to ohnou do toho opačního extrému, řeknou, ty jsou jedovatý, to vůbec nebudu jíst, a nula, prostě řeknou, to mi prostě... To jsem slyšel milionkrát, hodně z takových těch amerických trendů, biohacking a podobně. A to jsou ty dva extrémy, to je absolutní nepochopení. Jako takhle já bych mohl obvinit úplně každou složku. I vejce má prostě tyhle ty faktory. Takže řada z nich je vlastně termolabilních, třeba inhibitory proteáz, já nevím, řada z nich neodolává klíčení. Takže všechno je to o nějaký ty posklizňový úpravě a nějakým vlastně kulinárním zpracování. A pak samozřejmě té frekvenci. Takže u těch luštěnin zásadní je prostě, jak je vlastně upravíš technologicky, takže odmáčení, vynikající věc, klíčení, absolutně nejlepší, ale to už je pro ty pokročilý, a základ je prostě vařit, tepelně upravit. Vařit vlastně, nechat to odmočit, slít tu vodu, pak vlastně ty luštěniny uvařit v nový čerstvý vodě a klidně sbírat tu pěnu, jo, občas na to mrknout, když se to vaří třeba delší dobu, půl hodiny, a klidně v průběhu toho vaření tu vodu ještě můžeš jednou slít a přidat novou. Tímhle absolutně minimalizuješ to riziko obsahu vlastně třeba flatulentních oligosacharidů. To jsou ty složky, které pak způsobují nadýmání u luštěnin. Takže ty, když prostě nejseš zvyklý vlastně na tenhle ten druh potravin, a do toho je ještě špatně jakoby technologicky zpracuješ nebo kulinárně, tak potom s tím skutečně můžeš mít problémy. A teď nedej bože, kdybys to měl každý den na talíři. Tohle mě právě zaujalo, takže dejme tomu, že jim 5x, 7x týdně luštěniny každý den po dobu jednoho roku, co mi hrozí? Tam už je, a to už můžeme považovat za tu chronickou expozici a nějaký kumulativní efekt všech tady těch vlastně antinutričních látek, ale i toxických. Jsou tam nějaký kyanogenní glykosidy, já nevím, lektiny, to jsou prostě látky, které aglutinují vlastně červené krvinky. Má to negativní dopad třeba na i syndrom intestinální hyperpermeability, to je vlastně ta propustnost střeva, takže ti to jako obrazně řečeno otvírá střevo. Je tam opravdu spousta jakoby negativních efektů, ale opravdu základ je si uvědomit, že to platí při té častý konzumace. A pokud ty to vezmeš takhle jako striktně a zahodíš to, nebo ještě třeba fitoestrogeny, si často určitě jsi taky slyšel. Fitoestrogeny, hormonální prostě divočina, jo, úplně chlapi budou mít nedovyvinuté pohlavní orgány a tak dále. Narostou ti bradavky. To se taky určitě na internetu jako, má člověk šanci dočíst. Jako jo, ale musel by se na to udělat jako nějaký seriózní výzkum, kolik ty toho jako jsi schopen sníst a v jaký formě. Takže když si dáš na to miso, já nevím, nějaké tempeh a tyhle ty fermentované sojové výrobky, tak tam prostě většina těch látek vlastně nebude v takové koncentraci a nebál bych se toho při umírněné konzumaci třeba jednou týdně si zpestříš jídelníček a o svaly nepřijdeš, bradavky ti nenarostou a ženy neprodělají přechod, jako bude to úplně v pohodě. Ale to platí teda u té soji, u fermentované soji. Ta soja je fakt jako nejnebezpečnější. A jako... A fermentovaná teda jednou týdně si můžeme říct, že pro většinu lidí naprosto v pohodě. Já bych to doporučil, nebál bych se toho... Využiju benefity a nedosáhnu nějaký horní hranice. Je to ta rovnováha. Spestříš ten jídelníček, získáš zase nějakou novou kulinární invenci, jak já říkám. Prostě nebude to pořád jenom maso, 20 porcí týdně. Občas si to spestříš. Pokud ti to bude chutnat, fajn věc. A ty luštěniny, čočka a podobně, tak tam nějaký jako týdenní limit, co by si mohl obecně doporučit? Já se v rámci té týdenní bilance přikláním k tomu, že pro všechny, pokud teda vyjmeme lidi, kteří už mají opravdu nějaký zdravotní problémy, nějaký gastrointestinální, vlastně odlišný gastrointestinální charakteristiky, že tam nějaká patologie, prostě nějaký střevní záněty a podobně, tak tam se s tím musí mnohem opatrnit. Přesto bych se neřadil mezi ty odborníky, kteří ti to zakážou. Jenom bych jako řekl opatrně,
a ve fázi remise, ve fázi relapsu určitě nepoužívat, ale to se týká opravdu lidí s nějakou diagnózou, který o tom většinou jsou poučený. I když se pak dostanou ke mně vlastně do poradny, tak zjistím, že moc poučený nejsou a že se jim prostě všechno preventivně zakáže bez vysvětlení. Podle mě je potřeba to jako vysvětlit, dát to do kontextu a zase ten člověk nemusí být doživotně jako úplně na třech potravinách. Mm-hmm. Ale u té normální populace, u zdravého člověka, bez nějakého diotního cíle, že bychom řešili, že to je maximalizace nabírání svalových hmoty, já nevím co všechno, tak já si myslím, že frekvence dvakrát týdně je úplně v pohodě. Mm-hmm. Jo, kdyby to získá maximum benefitů. Přesně tak, kdyby to někoho nadýmalo, jo, ta porce ještě, ho není to 100 gramů. Já, ta porce se většinou počítá 70 gramů v suchém stavu těch luštěnin. Mm-hmm. Na to pozor, ono potom už ty velké porce opravdu jako můžou způsobovat to nadýmání a není to špatně, jo, ono třeba i tady ty flatulentní oligosacharidy stimulují růst bifidobakterií, ono to není jenom jako špatně. Ty fitoestrogeny nejsou jenom špatně, to má i nějaký zdravotní potenciál, ale jde o tu frekvenci. Jo, ostatně jako ve všem. Hmm. Pojďme zase do té živočišné říše, určitě oblíbená potravina spousty lidí, vejce. Jasně, v minulosti strašně kontroverzní, pak se to rehabilitovalo, zjistili jsme, jo, že to... Jo, asi jsme všichni vyrůstali na tom, že žloutek nás jako zabíjí. No, já jsem ho taky jako separoval, je to nejvzácnější. V zásadě se tam komunikoval cholesterol, že je to jakoby špatně, že tam je nějaká denní tolerovaný příjem. Není to tak, jako pokud nejseš opravdu zatížený nějakou tou genetickou dispozicí, nemáš hladiny cholesterolu na těch 10 mmol na litr, tak se toho cholesterolu, vlastně toho exogenního z potravin nemusíš tolik bát, protože to vlastně tu hladinu cholesterolu příliš jako neovlivňuje, se zjistilo. Nejzásadnější je ta endogenní tvorba cholesterolu a ta regulace, jak s tím ten organismus pracuje. Pokud ty seš ten super cholesterolový vychytávač, tak skutečně potom si musíš i dávat pozor i na konzumaci toho cholesterolu v potravinách a tam prostě nejbohatším zdrojem jsou skutečně vejce, nebo samozřejmě mozeček, tam máš jako, nevím, přes 2 gramy na 100 gramů, tuším, jo, což je jako opravdu hodně, když ta dávka je vlastně nějakých 350, tuším, miligramů cholesterolu na den, jestli se nepletu. Uh-huh. A že obecně konzumace 2 vejce denně je pro zdravýho člověka naprosto v pořádku i z hlediska nějaký rozmanitosti, pestrosti toho jídelníčku. Bez problému. Jasně. Ještě mě tam k tomu napadá taková doplňující otázka. Mělo by to být tak, ať už se to týká jakýkoliv z těch segmentů, že vlastně nepřesáhnu ten denní limit, nebo klidně za ten den jako víc, ale pak 2 dny nemít. Jo, jde spíš o... Jestli jsem to řekl srozumitelně, no, tu otázku. Vím, jak to myslíš. Ne, nejde o to striktní dodržování a nějaký 24 hodinový cyklus. Takhle to tělo nepracuje. Jde o ten kumulativní efekt. Takže klidně to může být přetížený 1-2 dny, jsou to nějaký hody, já nevím, po velikonocích dojídáš víc. Klidně si jich může dělat 10 jako za ty 2 dny. Takže vejce můžu mít každý den 2 vejce a měl bych... Je to zprůměrovaný. Když se to samozřejmě bere obecně. Ty si jako chlap dáš třeba 4-5 vajec, no tak druhý den si je nedáš. No. Jo. Takhle je to myšlený. Jako... To mi i dává jako smysl. Takže tam teda se nemusíme ničeho bát na rozdíl od těch luštěnin. Tam jsme jako v té kategorii těch... Je to těch trošku jako... přísnější, no. Ale je to opravdu zprůměrovaný. Já třeba těch vajec mám víc, nebojím se toho, nějak mě to jako zdravotně nepoškozuje, nikdy to nic neovlivňuje. Pak je druhá věc, pokud v tom lumen střeva je vlastně dlouhodobě jako zvýšená nálož jednoho konkrétního antigenu, tak se můžeme bavit, že v dnešní době nějakých imunitních poruch, tak vlastně se můžeš projít do nějaký alergie nebo do nějaký senzitivity. Uh-huh. Že z tohohle hlediska je fajn asi vzít za vděk to doporučení, že si občas od té potraviny, i když ji máš rád a konzumuješ ji pravidelně a hodně, tak si od ní občas odpočinout, aby si to střevo odpočinulo. Jednou za 14 dní, aspoň 1-2 dny. No, nebo se dělá třeba něco delšího, takový jako, že máš detox, nevím, od kávy, tak si prostě řekneš, dobrý, já tu čokoládu fakt jím jako každý den. Tak si třeba dáš 3 týdny bez čokolády. Jo. Jo, v létě, kdy to prostě, kdy na ní nemáš takovou chuť, tak si to fakt nařídit. Je fajn si ty věci jako nařídit, když zjistíš, že to je trošku už závislost. Mm-hmm. Jo. A jedno, jestli to je čokoláda, nebo vejce, nebo luštěniny. My dva o dobrý 100% nebo 99% čokoládě bychom mohli povídat. My jsme strašní, no. Jo. Brambory.
tam je to jednoduchý, když mám teda dobrý zdroj samozřejmě. Ale brambory jsou taky hodně démonizovaný v těch našich kruzích, jako pokud se o tu výživu začneš zajímat, tak zjistíš, aho, lilkovitá zelenina, ta nás zabíjí. Ano, jako ona zase má spoustu tady těch vlastně antinutričních látek a nejvíce diskutovaný alfa-solanin. A ten skutečně tě může i otrávit. Opravdu jsou případy, kdy ty lidi skončí pak v nemocnici, protože už překročí vlastně tu tolerovanou, je to toxin. Nebezpečně je to hlavně u dětí, kdy prostě, když si vezmeš, že jako ty vysoký koncentrace, a teď já nechci říct, jaký jsou ty limity, já si to nepamatuju, jo, nepřipravovali jsme to nějak do není to podcast na brambory. Děláme to na inspiraci, na zamýšlení. Můžeme to někdy zpracovat jako úplně na tu potravinu a připravit si to, ale z hlavy vím, že opravdu občas se vlastně, když ty brambory jsou špatně skladovaný nebo jsou nějak poškozený, tak oni vlastně tohle toho faktoru vytvoří víc na svoji obranu. A ty, když je potom sníš a nejseš informovaný spotřebitel, tak opravdu můžeš překročit nějakou tu individuální toleranci. A rizikový to je právě u dětí, protože ty, když máš jako chlap 90 kilo, tak jako myslím, že to je půl miligramu na kilogram, a vlastně ta tolerovaná dávka toho solaninu, tak ty, když si to rozprostřeš na 100 kilovýho chlapa, tak to zvládneš. Sníš 200 gramů takhle jako hodně nadlimitně vlastně kontaminovaných brambor. Ale 10 kilový batole, no, to už má jako problém. A 20 kilový opravdu nedávat nikdy, vlastně to, kde je to nejvíc koncentrovaný, klíčky a takový ty oka, vyříznout, zahodit, zelený brambory. Super jednoduchý návod. Jo, zelený brambory nekonzumovat, anebo opravdu hodně voloupat, protože tam je ta koncentrace nejvyšší. Dětem zásadně nepodávat brambory ve slupce, prostě ne. Jako když má 10, 13, 15 kilo, tak může z toho mít jako i nějaký gastrointestinální potíže. A vím, že u nás, myslím, a teď nevím, jestli to bylo 2015, dokonce jako celou rodinu odvezli snad do nemocnice, že snědli jako větší dávku tady těch jako trošku horších brambor, nebo to bylo v Německu. Musel bych to dohledat, jo. Ale vím, že to jsou to raritní případy, ale jsou, je tam ta rostlina, tu sílu má prostě. Takže se nediv lidem, kteří jsou třeba trošku jako úzkostlivější, že si řeknou, pane bože, to je toxický a vyřaděj to z jídelníčku. Ale takhle opravdu můžeš vyřadit jako desítky potravin, jo. Takže, takže se toho nebát mít jenom tyhle ty doporučení. Dobře ty brambory skladovat, je základní, jo, takže jakmile jsou, nedávat je do lednice určitě kvůli plísním, nedávat je na světlo a do tepla, protože ti velice rychle začnou klíčit a ta koncentrace toho solaninu tam stoupá. To je to, co nechceš, takže skladovat to v temnu, v chladu. Dobrý tip pro posluchače, vynikající vlastně český vynález Zembek se to jmenuje, tuším. A to je vlastně takový jutový pytel nebo pletený, vevnitř je taková folie a oni do toho dají speciálně upravenou silici z kmínu a vlastně zabránějí klíčivosti těch brambor. Takže ty, i když seš v paneláku nebo v těch moderních bytech, kde nemáš sklep na skladování těch brambor, tak jak se to dělalo kdysi, kde oni ti tam fakt vydrželi celou sezónu, tak vlastně ty si to dáš do tohohle 5-10 kilového zembegu a seš úplně v pohodě 3 měsíce. Ty brambory jsou ve špičkové kondici. Takže to je takový tip pro posluchače a podpoření nějakého zase nějaký české firmy. Skvělý, jednoduchá rada. Ještě poslední věc, co mě k tomu napadlo, konzumace s tou slupkou, tak u raných brambor to nevadí. To jsem jenom, aby nedošlo k nějaký dezinterpretaci. Když máš raný brambory, ta slupka je vlastně taková ta tenoučká, víš, tak to stačí tak jako třeba drátěnkou odrbat a ty brambory se třeba pečou celý a to je docela fajn. Jako tam toho nebude tolik, když jsou v dobrý kondici. Mm-hmm. Díky moc. Teďka vlastně asi ožehavý téma, vápník a mléčný výrobky, možná nejtěžší téma, ne? No, to je těžký téma. Speciálně v České republice. Jo, tady opravdu se podařilo jako na ten vápník se upozornit tak dlouho, že jsme na to až jako chorobně všichni úplně zaměřený. A doteďka to je vidět v reklamách. Je, no, vlastně... Jako on ten vápník je potřeba a pokud ty by ses zase jako stravoval nějak selektivně a vynecháš mléčné výrobky, vynecháš třeba jakoby ryby, já nevím, tak v té rostlinní říši on ten vápník tak je, ale je zase trošku hůř jako dostupný, protože je tam třeba v kombinaci s fitátama, oxalátama, vytváří to vlastně zase nějaký nestravitelný komplexy, že už tomu musíš trošku rozumět. Jo, a pojďme se povědět o těch jako mléčných výrobcích, protože to je... No v tom mléku to má opačný efekt, tam toho vápníku je jako hodně. Takže ty, když si dáš třeba 100 gramů nějakého zrajícího síra, nebo vyzrálýho síra, polotvrdýho síra, tvrdýho síra, tak tam máš jako třeba kolem 1000 miligramů vápníku v té porci. A to je jako velká šupa.
A ty si vezmeš, že pro dospělého člověka vyřadíme děti, vlastně rostoucí organismus, vyřadíme kojící, těhotný, kde prostě potřeba toho vápníku je mírně vyšší, tak pro dospělého člověka se bavíme o 800 až 1000 mg na den. A ty když si prostě dáš ráno jogurt, odpoledne si dáš nějaký parmazán na špagety, večer budeš mít nějakou lučinu na chleba nebo tvaroh, no tak toho vápníku je moc a to tělo to musí někam jako uklidit a bohužel to většinou nejde, jak by si spřál do kostí, do zubů, ale vlastně jde to vlastně do těch měkkých tkání, takže vlastně dochází ke kalcifikaci těch tkání a cév a je to vlastně jedno z těch největších rizik v rozvoji kardiovaskulárních chorob a třeba i ledvinových kamenů a podobně. Takže pozor na ty extrémy a je pravda, že části populace ten vápník chybí, protože se stravují jako obecně špatně, jedí málo nebo jedí nějaký vysoce průmyslově zpracovaný výrobky a nemají tam třeba vůbec jako kvalitní mléčný výrobky, vyzerálí a tak dále. Ale já se setkávám čím dál častěji s tím opačným extrémem, že ty moji klienti jsou převápnění, že mají strašně moc vápníků a nemají k tomu vlastně ty důležitý kofaktory, o kterých jsme mockrát mluvili, vitamin K, vitamin D, jo, hořčík. Takže je potřeba to zasadit do kontextu. No. Jo, ostatně jako všechno, třeba ty síry, zajímavý přesně tak lidi vlastně říkají, no to nepotřebuju, třeba tu K2, v případě, že mám tady ten sýr, ten to obsahuje. No, on to obsahuje, ale ten, který je z nepasterovaného mlíka a tak dále. Tam jde hlavně o tu pastu a tak dále, jako aby vlastně to zvíře dokázalo vlastně ten, no nebudem pouštět se do chemie, ale jednoduše tu K1, aby předělal tu K2, tak to se netýká konvenčního směsního mlíka. Jo, že vždycky to je potřeba zasadit jako do kontextu, od koho to vlastně kupu, jak to bylo zpracovaný a tak dále. Po tisíce let to tak fungovalo. Obecně v České republice, teďka si nepamatujem přímo ty data, ale vlastně v České republice je rozhodně spíš ten problém víc vápníků, než jako míň. Můžeme dát... Spíš bych řekl ty poruchy metabolismu vápníku, no. Takže jo. Může to být i nadbytek, může to být i nedostatek, ale většinou spíš jde o kombinaci těch problémů. No. Můžeme dát doporučení třeba na ty mléčné výrobky, kde by měl být ten limit zase průměr populace? No, ono to nepůjde úplně takhle zjednodušit, protože to je vázaný vlastně na tu sušinu. Takže když máš prostě, já nevím, tvaroh, máš třeba... Skrytně to pojďme rozdělit, jogurty, dobrý. Tvarohy, jogurty, síry. Jogurty, míň sušiny, míň vápníku. Jo, tvaroh to samý, tam je kolem 13%. Takže řekněme, že tam se bavíme o 100 mg, 150 mg vápníku na tu 100 gramovou porci. To ti můžem doporučit, tam žádný riziko nehrozí. V momentě, kdy si vezmeš ty tvrdý síry, zástupce parmazán, co zraje 2 roky, a tam opravdu tvrdý sír, tak tam toho vápníku je brutálně hodně, ale taky si toho nedáš 100 gramů. Je to drahý a je to jako hodně chutivě výrazný, takže ono v tomhle směru to funguje docela dobře. Největší problém vidím v takových těch moderních fitness potravinách, jako je ajdam typu 20%, 30% a podobně. Nemá to čas na to, aby to zrálo, je to všechno rychlý a tam není problém si jako naházet 100 gramů plátků na svačinu, pak si večer postrouhat nějaký těstoviny a tam už si škodíš. Mm-hmm. Tam už si škodíš a je potřeba potom jako k tomu suplementovat Dčko, Kčko a tak dále. Jo, co se týče těch mléčných, je zas lepší na 2 dny třeba úplně si od toho odpočinout nebo spíš hlídat ten... No, ne z hlediska vápníků, to spíš platí ten princip předběžné opatrnosti, že si občas to střevo od té složky odpočíná ten imunitní systém, ale v zásadě tady je opravdu všechno je to o příběhu toho mléka. Když máš kvalitní mléčné výrobky, kritizuj nějakého horala, co tam chová krávy, dělá tam síry salpského mýka, řekni mu, že to dělá blbě, že snídá tvaroh, obě dva parenicu a to nemůžeš, no, je to v tom kontextu. Ale jedna porce denně za mě OK. Mm-hmm. Super, super. To samozřejmě s tou podmínkou toho kvalitního zdroje, což si myslím, že naši posluchači zrovna docela řeší. Čím hůř rozumíš té kvalitě, tím víc bych ty mléčné výrobky omezil. jsou problematický. Ořechy. Jo. Ořechy, podobně jak jsme říkali u těch fazolí, nebo u těch luštěnin, tak je to taky plný potenciál té rostliny a je v tom úplně všechno a tím pádem tam musí být i nějaký ochranný faktory, který tam pro nás slouží vlastně jako, aby nás odradili, aby jsme je prostě nejedli ve velkým. To je první problém, takže jsou tam zase nějaký antinutriční faktory. Stejně, jak jsme to komunikovali u těch luštěnin.
minimalizuješ nebo snížíš tu nálož odmáčením a nebo vlastně nějakým tepelným zásahem. Takže takový třeba opražení semínka, jako se dělalo tuším Gomasio, jestli si to pamatuju dobře, jsou taky jako typy z makrobiotiky. Já znám pražený mandle, nebo všichni znamenali. Jo, jako ono z tohohle hlediska to není špatně, protože ty termolabilní vlastně inhibitory proteáz a další, tak ty je inaktivuješ a oni už pak nepůsobí problém. Že to je jeden jako jedna věc, zase nějaká kulinární úprava. Mimochodem třeba vitamin E je docela, pokud se nepletu, termostabilní, takže nesnížíš ho takovýmhle jako krátkým šetrným opražením. Ne, že to úplně bude černý, tam zase jsou jiný rizika, trošku tam znehodnotíš ten tuk, vznikají tam procesní kontaminanty, jo, takže já nejsem zastánce toho, aby se to pražilo, protože to většina lidí nebude umět. A spíš to jakoby vytvoří víc problémů, než to, že se zbavíš jednoho antinutričního faktoru. Tak já si myslím, spíš bavíme o takovém tom lidi třeba v kanceláři, svačinu, koupej si oříšky. A teďka to vlastně jako do sebe sypou ve velkým. No, to je problém i s tou kvalitou a i s tím třeba, že velice často jsou ty ořechy vlastně zásadním zdrojem kontaminace vlastně mykotoxinů, což je jako velký průser, ochratoxin, aflatoxin. Tohle nechceš a to dokáže měnit vlastně, a to dokáže ovlivňovat ten organismus i na té molekulární úrovni. Opravdu to může vlastně poškozovat DNA, organely, buňky. Tohle nechceš. A je to velký problém. Teď jsme vystrašili milovníky ořechů. Ne, tohle opravdu bych vystrašil, protože to není jako s nadsázkou, to není extremismus, to není přehání, to je reálný problém. Takže u těch ořechů první, co je potřeba pochopit, je nějaká jakostní třída, nějaký kvalitativní obchodní třídy. Takže když dáš tu pozornost lidem, kteří se specializují na ty ořechy, teď myslím jako firmy, já nevím, jestli můžeme jmenovat. Jo, pojďme podpořit ty, kteří to dělají velice poctivě. Dobrou zkušenost mám třeba se Světem plodů, tuším někde Brno něco Olomouc. Vynikající parta lidí opravdu za ty roky si nakontraktovali vlastně dobrý dovozce a když si od nich koupíš ořechy a pak si to porovnej s ořechama z běžný malobchodní sítě, tak ta kvalita je úplně jinde. Jediný, co tam můžeme polemizovat, že to není organická biokvalita, takže tam je nějaký riziko potenciální kontaminace nebo překročení těch limitů vlastně agrochemikálí, pesticidů a podobně. Ale prostě základ je, že oni ty ořechy mají jako v dobrý kondici a opravdu si to hlídají. Takže tam vyřadíme to riziko, že by se tam nějak intoxikoval. Tady v tomto případě mohl bys být takový, když to řeknu striktní a říct, hele, pro ořechy opravdu nechoďte do jako supermarketu. My nemůžeme, protože to bychom to museli nahlásit na obchodní inspekci, že máme nějaký informace o tom, že se tam prodává jed na regálu. Ale ty sám pro ořechy do supermarketu. Ne, mám ty zkušenosti a myslím, že mi to potvrdí spousta posluchačů, diváků, že prostě koupíš ořechy. Nejproblematičtější byly arašídy a obecně raw ořechy. Mm-hmm. Když je to pražený, solený, tak ono to vydrží docela víc, ale prostě je to problém. No. A ta kvalita nikdy není taková, protože ty ořechy jsou prostě drahý. Takže oni tam jdou, ty supermarkety a velký řetězce, pořád jako základní prodejní nástroj cena, takže se nedostaneš k té opravdové kvalitě. A ten, kdo tomu rozumí a vidí to, řekne, pane bože, co ty Češi jsou schopni jako jíst, jo? Protože ty nevíš, jak vypadá plantáž, jak vypadá kešu, jo? Jak vypadá mandlovník, nevíš prostě. Já právě od té doby, co jsem začal nakupovat právě na Svět plodu, tak pak jsem někde viděl kešu v ořech a říkal, fuj, to se občas, nedá jíst. Občas narazíš na dobrou šarži a je to super, ale prostě ty to zjistíš, když to otevřeš, protože samozřejmě ty ořechy by měly být balený v ochranné atmosféře v neprůsvitném obalu, takže ty to nevíš. A pokud jsou balený v nějakým celofánu na světle, no tak to si to rovnou nekupuj. Můžou být průsvětným, ale prostě na tmavém skladu teoreticky dobře zabalený v krabicích. Jasně, ale ne v tom, ne pro ty koncový spotřebitel, nebo takový ty obchůdky, kde to máš volně ložený na vzduchu, na světle. Ne. To je prostě úplně jako špatně. No. K tomuhle zajímavá věc, jednou jsme se s někým bavili a vlastně vysvětlil asi princip z kořápkovýho plodu, když tam měl ty ořechy takhle na stole vysypaný v nějaký misce. Jo, já vím, co myslíš, jak nám to nabídli na nějaký schůzce někde. Jo. Tak to pro nepřítele dobrý, no, ale díky, začneme znova a správně. Nabídněte nám vodu a ne jed. Ne. Ještě důležitá věc, že vlastně ty se můžeš z těch ořechů předávkovat vlastně prozánitlivýma tukama, protože většina těch ořechů spadá do kategorie omega-6 dominantního zastoupení těch tuků. Výjimkou jsou v podstatě jenom makadamový ořechy, což je omega-9, takže to v podstatě
alternuje olivový olej tím profilem mastných kyselin. Mm. Jo, je to té, z hlediska složení mastných kyselin, makadamový ořech je naprosto parádní. Mm. Trošičku se tomu blíží potom kešu a lískový ořechy, ty mají taky jako dobrý poměry omega 3, omega 6, respektive mají málo těch omega 6. Takže i když je jíš pravidelně, tak ta strava nemusí být prozánětlivá. Všechny ostatní ořechy, včetně i mandlí, ty na tom jsou taky docela dobře, tak jsou protizánětliví, pokud je konzumuješ v nadbytku. A nadbytek je cokoliv prostě... Prozánětlivý si myslím. Mm-hmm, ano. A tam ta jako, když si vezme, že není problém sníst třeba 20 gramů oříšku, to je jako normální běžná malá porce na dozdobení pokrmu, a ty tohle uděláš každý den, máš tam mističku nějakých arašídů, prostě nějakých para ořechů, já nevím, to je problém. To si rozhodně škodíš, jako. Dejme tomu teda, že kupuju makadamy, para ořechy, lašský ořechy, mám kvalitní zdroj, dobře skladuju. Kolik by měl být teda ten týdenní limit, nebo jak často na ně můžu šáhnout? No, rozděl si to do těch skupin, to znamená, ty makadamový jsou v tomhle, z tohoto úhlu pohledu jsou neutrální, takže nepůsobí prozánětlivě. Pokud jí máš dobrý kvalitě, můžeš jíst klidně, a dietně ti to nevadí, že by si z toho tloustl, tak můžeš klidně jako 40-50 gramů denně. A samozřejmě zase to není rozmanitý, proč bys to dělal 365 dní v roce jíst tuhle porci. Ale nevadí to z hlediska toho, že by si vytvořil v těle takhle ten to zánětový prostředí. Kešu, lískáče, bez problémů 30 gramů denně, taky to nebudu způsobovat. Všechny ostatní ořechy, čím méně, tím líp. Nechci tím říct, jako ať je nejíme vůbec, protože třeba tady máme moravský zlatovlašský ořechy, skvělý ořech, ale prostě je to sezóně, je to čerství, tak tam se tím můžeš jako nějakým způsobem saturovat, ale nepřeháně to, abych řekl, že 10 gramů je jako při té každodenní konzumaci jako strop. Protože teď si nepamatuju, tam ten poměr omega 3, omega 6 je docela to dobrý. To už jedno, ale myslím si, že teďka spousta lidí, co má rádo ořechy, najednou si říká sakra, takže to je strašně zdravá potravina, ona má spoustu benefitů, přesně. Ale ten limit teda je dost přísný. Je tam limit, no, protože ty to pak nevykompenzuješ. I kdybys potom suplementoval 5 gramů omega 3, tak to nejde, protože to už zase pak má negativní účinky, že vlastně se ti ten příjem polynových mastných kyselin zvyšuje natolik, že už to vlastně zase způsobuje další jako nežádoucí efekty v tom organismu. Takže vlastně ořechy tam možná bude úplně nejpřísnější z těch všech jako kategorií. Tam si fakt dávat pozor, vybírat teda dobrý zdroj. Z hlediska toho množství, no. A skladování, co se děje, když to budu skladovat na vzduchu, jak jsme se bavili, mám to na té mističce, co se pak s nima děje? No, pokud je to jakoby bez skořápky nebo bez nějaký ochranný slupky, jako třeba ještě mandle vydrží docela dobře, když je nemáš neloupaný, neblančírovaný, jsou vlastně z té slupce, tak oni jsou docela i chráněný proti tomu vzdušnému kyslíku a vydrží trošku víc, ale když to bude prostě nějaký para ořech, něco, vlašák, to sám cítíš, že když to necháš na tom vzduchu v té misce, tak okamžitě tam cítíš, že tam stoupá ta hořkost a vlastně už dochází k procesům té oxidace a žluknutí. Takže vlastně, po chvilce jim jako žluklou potravinu a vlastně zlatý hamburger. No, po chvilce ne, ale ta koncentrace fakt stoupá zase by se, museli bychom tady mít odborníka, který se tím třeba zabývá do detailu a řekne nám, co se děje při té teplotě, při tomhle světlu a na takovým čase a řekne ti, no tak za 2 dny už je to prostě špatný. Jo. Ale jako začíná to okamžitě ty procesy a samozřejmě, když tam zapomeneš přes noc, asi se jako nic zásadního nestane, když tam máš týden, tak už máš problém. No. A ještě když se pak z toho stává zvyk. No, a pravidlo, jo, že to mám někde. Proto o tom mluvíme, jako aby se na to dával pozor, že to lidi neuvědomují. Pojďme teda zase do té živočišné říše, maso, klidně do toho dohromady dát ryby, jaký jsou limity? Nebo hrozí těch, něco nejdřív? Hrozí. U těch ryb se taky se to určitě zachytil v podstatě. Každá těhotná žena prostě nesmí ty ryby, jo. Ano, ty ryby jsou vlastně jako docela zásadním dietárním expozice třeba metylrtuti, což jako fakt nechceš konzumovat, ale zase je tam stanovená poměrně přísný toxikologický limit. A jestli se pamatuje to nějaký 1,4 mikrogramu na kilogram na den a ono, když pak se podíváš vlastně na ty analýzy těch ryb, tak ano, jsou rizikový vlastně druhy ryb, žralok, co tam je, tuňák, prostě takový ty dravý, déle žijící ryby, tak toho naakumulují víc. Větší ryby. A ty bych jako třeba u těhotných opravdu řekl, jako pojďme to vyloučit, najdeme si bezpečnější druhy, ale že bych dal pokyn, nesmíte ryby, tak to mi přijde přehnaný, protože ono, když se pak dělali analýzy třeba i konzerv, tak se tam zdaleka nedosahovalo vlastně těch rizikových hodnot,
Čili pokud to budeš jíst jednou týdně, tak riziko z tohohle hlediska skoro není, protože ty těžký kovy budou všude dneska. A pokud bys to jedl často, tak už musíš věnovat pozornost druhu toho, té ryby a samozřejmě i teda porci. Takže pro děti porce 50 gramů, pro dospělý 100, tak tam třikrát týdně nepřekročíš vlastně tu bezpečnou dávku. Zase bychom to téma mohli rozpitvat úplně do posledního detailu. Pojďme teda dál, maso. Tam se asi komunikovalo spíš jakoby ty neblahý účinky pro intestinální vlastně bakterie, pro ty střevní bakterie, co to pak jako dělá s diverzitou toho mikrobiomu, co to dělá z hlediska, já nevím, karcinomu tlustého střeva. Pokud je to umírněná konzumace velice kvalitního masa, organického původu, bio, tak tam bych se toho úplně nebál. Problém je v tom, že ty vezmeš tu kvalitní potravinu a můžeš ji jako zásadním způsobem zase kulinárně znehodnotit. Takže když to plácneš na grill a ugrilluješ to na nějakým slunečním sladým oleji, tak máš problém. Nemůže za to maso. Mm-hmm. To maso jako v té původní formě pro tebe mohlo být fajn, prospěšný, ale přeháníš to s konzumací a v nevhodné formě. Takže když ty ryby a maso budeš pošírovat, budeš je připravovat v papilotě, dušením, nebo třeba i nějaký ty minutkový věci nějakým krátkým restováním, jako ryby nebo prostě drůbeží maso, to máš hned hotový, tak tam těch procesních kontaminantů, těch vlastně prokázaných karcinogenů vzniká minimum. Mm-hmm. A není v tom problém. A pak samozřejmě nesmíš ten olej přepalovat a tak dále. Jo. Ale pak to samotný maso? Nemyslím si, že je problém se samotným masem, pokud to nepřeháníš s tou konzumací a umíš to kombinovat s dalšíma složkama v té dietě. Znamená, pokud jako někdo jí maso a rohlík, tak má problém, ale pokud prostě já si dám... Zajímavá kombinace. Ale pokud já si dám normální komplexní pokrm, kde budu mít prostě teda nějaký maso z dobrýho zdroje, rozumnou porci, ne 400 gramů steak, ne, že bych chtěl radit strongmanům, a k tomu dáš prostě zeleninu, porci zeleniny a dodržíš tam nějakou rozmanitost, občas to proložíš luštěninama, nějaká cereálie, nevidím tam prostě zase problém. Je to, mm-hmm. je to o tom hospodaření, o té rovnováze. Dá se říct týdenní limit? Obecně se můžeme bavit, aniž bych to jako nějak personalizoval, když řekneš jedna porce na den, 6 dní v týdnu. Tak z toho se dá vycházet. Jo, pořád ještě se můžeme bavit o tom, že to je docela vysoká spotřeba. Jasně. Ale oproti tomu, co je nějaký český průměr, že máš prostě šunku na snídani, jo, maso, školní jídlo a tak dále, tak jsme to super vysvětlili. Protože já běžně vidím, že mají těch porcí třeba 15-20 za týden. Mm-hmm. No to je extrém. To už je slušný. To je extrém. Jo, extrém, ale myslím si, že většina české populace v tom bude žít. Jo, je to takový náš kolorit. Takže já bych se opravdu přikláněl k tomu trendu, že ta konzumace masa bude pod kontrolou nějak umírněná, spíš do té kvality, prostě spíš bych ty věci, teď řeknu něco nepopulárního, zdražoval, my jsme se o tom bavili, že se teď všechno zdražuje, no prostě jako to zvíře není úplně levná jako věc, no. Jo. No super, já si myslím, že jsme pro inspiraci projeli ty nejdůležitější složky. Nějaký základ. Někdy příště se tomu můžeme povinovat klidně víc do hloubky. Já ti děkuju a budu se těšit příště naslyšenou. Doufám, že to bylo užitečné pro diváky. Můžete nám napsat do komentářů. Mějte se na shledanou. Díky, mějte se na shledanou. Tento podcast slouží pouze k zábavním účelům. Žádné informace, které zde zazněly, nepředstavují radu. Jedná se pouze o osobní názory účinkujících a nemohou sloužit k diagnostickým, preventivním, léčebným, zdravotním nebo lékařským účelům. Pokud máte zdravotní obtíže nebo otázky týkající se zdravotního stavu, obraťte se na odbornou pomoc. Neneseme odpovědnost za případnou újmu, která vám vznikne v důsledku nesprávného naložení se sdělenými informacemi. Podrobnosti se dozvíte v informacích o podcastu.